které. No tak zdravíčko, normál... zdravíčko, vítáme vás, je to Mindset Magic, dneska jsme tu ve čtyřech, doufám, že to zvládneme, já teď teda nevím, co si mám vybrat za rasu, ale aby jsme to nějak zvládli, tak já zkusím Risk a pojedu... To je kombinovaný, jo? Ano, ano, kombinovaný. Já pojedu na Manu. Já pojedu Magical Buildera, nebudu si dávat random. Co pak? Mám všechny odemčený, ne? Mám ten pocit. Všechny. No, všechny mám odemknuté. No, 8 raz dokopy. Každopádně ze začátku, hned první musíš udělat určitou jednotku. Podle toho, jakou si zvolíš rasu, ty mu poraď. Vždycky, jo? Já si teď udělám. Ještě postav, zober si toho milička, ten tank, na kvěčku, co máš, a play si ho sem někde. Tady jako do prostředka někam, jo? No, nemusíš do prostředka, stačí do rohu. Zkus, no, to je. No, běž to radši silný a dajte do rohu. Akože, někdy to ajíčko prehraže jen kvůli tomu, že se ti to... Hele, hoši, tohle vidím velmi dobře, hned ze startu tady mám 4 many. Já mám 3 a subdovak. Ty krávo, no tak ty vole Conjurer, tohle musíme vyhrát. Kripl, nechceš to predať a posunúť to sem na dorohu? No prvé kolo, keď predáš, tak ešte máš 100%, ale už asi nechceš. Ešte jednotku toho postavíš v tom daném kole. Čo by si... Asi maso by si mal zabrať prvý, nie? Zaber si toto, prosím ťa. Klikni na štvorku. Mám skladu, máš farmu a dole. No. Nemôžeš dávať na všechno. Ja mám postaviť nejaký mine, jo? Nebo farmu? Jo. Farmu. A farmu dáš na ty ovce, to je jediné na ty ovce. Jo, dobře. No. A ostatné no. Je kvěčko. A ještě můžeš vylepšovat. A když ty mine mám stavět už jenom, jo? Většinou se platí potom stavět nějak všechno a... Tak podle toho, čeho víc preferuješ. Potom budeš potřebovat ty ještě asi železo, aby si udělal učišníce, to jsou taky docela silný. Lukostrelcení je taky dobrý, lepší je ta javka. Lukostrelcka je doslova tejistý, podle mě. Hele, Emile, ty nevíš, že si dá ten Mercailes nevylepšený druhou vlnu, že jo? Mercailes, musíš mít afnutu. Tak já musím udělat dva teď, v tom případě. To je money, tak pač to mi, bude pač dobrý. Pač mi to... nějak nevyšlo. Tak akože, možno by aj stačil ten drill, ale... Ja som si chcel. No ja taky neprávě. Pol HP šlo. Teď mi to zase nedá, tyjo, to je mám 16. To je 61, to je málo. Taky nemáš na vylučení toho. Jenom vylučilo mi to. Jedna mana. Jo a potom v té hlavní budově máš ještě Dlil, který stojí jednu manu a tím dvěvují ty kameny. Ano, X-ko. Jo jo, to tam se ti objevují vlastně nový suroviny. Ty jo, on má 4 many jo, no tak ty krávo. Saurone, ty máš 4 many. A Subdolak. To bude dobrý. To my máme všichni docela dobrý, jako my budeme sami ty, konžužři. To není dobrý napadí sami konžužři. No. Nejlepší je vždycky, keby každý šel na něčo jiného. Hele, jako tank Rise a jako... Aha, dáš... je to, ale tu jde o tom, že vo final bitke není dobré mať len akože jedného, chápeš? To já vím, ale furt je to lepší, než kdybys neměl nic. Ano, tak to, ano, ale nejlepší je vždycky pokusit se, čo každý něče jiné. Musíš tam měl něco postavit. Otázka Sauron, mně se zdá, že ten upnutý meš se mal dávat až do toho čtvrtého kola. No, já už jsem, říkám, já jsem to už nehlal tak rok, takže... Hele, mám si ty Crusadery vylepšovat, nebo tam mám stavit další? Postav další. Každý kolo je jednoho, to je taktika. No, myslím, že do kolika ty okroučům. Nejlepší, co bys mohl urobit, je získat peníze a postavit tu elfku. Len jednu, tu druhou pridaj. OK. Nevadí, už neskoro. No, další kolo, no, na to jsem neměl peníze. No, nevadí. Zkus našetřit na elfku, na tu, na čo máš na ječku. Aha. A Petr je u mě. Tak nevíš, co dám.
těsno. Mám v těch minech vylepšovat inkamy, nebo? Akože, keď si nováčí, tak vylepšuj len tie suroviny, ktoré potrebuješ zatiaľ. No tak zatím mě žádný nepotřebujem, ty goldy. Co to je za vlnu? Slime? Tyjo, nemůžu slime, poslat nic. Slime, teraz možno budou mariňáci, čiže... Teď by bylo dobrý poslat mariňák nebo nějaký oranžetku, já nemám ale na to surovinu, no. Tam pošlu ještě jednoho slima. Mariňák je u někoho, chlapci? Já jsem dulak, tak tam musím jít, tyjo, abych mohl tu konžu žrit. Dobre, čiže mi se poslali. Takže ty archerky se nevyplácí, jo, dávat? A nevím, jakože lepší je jít jenom na to, jo, podle mě. To je můj názor. Okay. Jakože keď ti nevyjdu surky, tak asi by som postavil i tu archerku. Mhm. Já už pomalu tomu začínám se přicházet na koup, no. Ale to si je na začátku, a to ještě... No, ale aspoň ten začátek malinko chápu, no. Potom ještě to eko, no, tak to ještě tě bude bavit. OK. No, jako když se to naučíš, tak ti to pak začne bavit, no. Dokud to člověk neumí, tak jsou takovej prostě... Takový, a... To high elfku mám dát za ně, nebo? A za ně, dvě bloky. Dvě bloky za ní. A pro informaci, nepredávaj jednotky. Keď predáš, tak hned to kolo, které si ho postavil, lebo... Se ti vrátím 75%, se mi zdá? 60. 60% se ti vrátím, no. Jo, a když tak ten duo ještě můžeš používat třeba i na jedno. No. O, na těsnotku. Škoda. Já, škoda. Ty to nedává ani jeden? Dal jsem. Já jo, já jsem to dal na drill. Taky. Já jsem dneska nadrilnul. Jo tam. Já jsem tomu nadriloval, vole. Tak dobrý nováček potaha. Jo, na ten start je to dobrý. Ty máš elfku, tak to je dobré. Tak apni tu elfku a potom jednoho tanka. No to je elfku, jaka nemám, takže mám to jenom v Crusadera, jo, vylepšit teďka, když na něj mám. No, zkus naše, no, jakože kolka ten izu brazenky, tak zkus naše tři na tu elfku nebro. Okej, okay. No to bylo mít asi možná tak až za dvě kola, já mám zvoukám. No. A potom ještě můžeš postavit končné šiardy, aby si rozšířil a mohl zabrat další jednotky. Mhm. Takže jednotky, surky. Dobře, tím mě to docela baví, no. Tak potom, keď se dostaneš ještě k tomu části, že se naučíš, jak funguje ekonomika, toto, tak je to easy. Len už potom je to taká věc, že se spoliaš na šťastě, doslova. Uh-huh. Já ten subdolak nahoře musím jít do prdele, ty vole. Jinak jsem v hajzlu, mám 1, 2, 3, 4, 5 man. Takhle z začátku, to je dobrý. No jak jsem říkal, na tu druhou high elfku budu mít až další kolo na to vylepšení. No tak toto by si mohl dělit, bez toho jsem nic dal. Tak uvidíme, co pošlou, radši se nechám drilly. A nejlepší by bylo potom, kdyby si staval len jeden rad tankov, nestavit takto dvě rady, to je už víc late game. Ne, tak železo, ale aspoň jedno budu mít, dobrý. Krystaly, no tak si nejhorším budu... Udělám aspoň snowkinku. O, toto nedávám, jo? Do prdele. Já budu potřebovat prachy. Bude to v pohodě. Zkus drilnu to jedno. A máš to už. Ty vole, měl jsem si ty drily nechat, to bych ještě zabil. No, zabil bys si, ale s mou pomocí. Nevadí. Ale na co jsou teda ty drily? Máš nějaké drily? No, nemám nabitý, já jsem je použil a myslím, že to dám. A pak jsem si vlastně uvědomil, že roči nějaký slnej. Ale k čemu jsou ty drily teda? Můžeš vyčujovat ty kameny a z nich ti může padnout další surovina. Ano, a můžeš vyčujovat ty jednotky, když to nedává. Ale padl mi gold nějaký. To ti přidává goldy prostě.
OK, máš... to vezmu hnedka. Aha, tak ty dokonce máš dvě, lebo to máš jednu. A tak by možná šel Shadownaut, ne? No. A potom je tu ještě jedna fíčurka, která se dá, je krásná, že můžeš, když načasuješ to dobře, tak jednu surovinu můžu mít naraz viacerí hráči. Jo, dobře. Ale to je načasování. Čus. Čau. Jo. Na StarCrafty? No, prý mají na Battle.netu to stáhnout. No ne, já si založ si účet battle.net a... Takže po mně StarCrafty byly stále zdarma, ale je dobré. Aspoň multiplayerová část. Teraz stačí upnout tanka a budeš dávat někoho kvůle bez problému. Jo, mám sub do shit. Dobrý, dobrý, dobrý. Jak je týpek nahoře? Tak, drily si radši nechám. Tím to máš celku klid, že tam vůbec není. No, no, zatím ne, ale tak ono teprve... Aha, ona jde Archer. A ten už tam je. Akože ten kraftky jde na okra, takže to... Archer, tak nevím, proč je dobrý. Já už to teďka. Kolik? 52-67, takže High Templáře si upnu, ty už ho máš koukem, koukám uplýho. Emile, to je dobrý. To je velmi dobré. Já se začnu researchovat nějakýho beholdera. To je ten Yard na Rku. K čemu to je? To je toto, čím drilluješ a tak, to můžeš si zvýšit, aby si mohl ďalej zabrať suroviny, na které nemáš range. Uh-huh. Ber to něčo, je to něčo jako pilot, jinak povedané. Ok, takže to mám stavět nebo nemám? Máš stavět, týmto směrem pozri se na mě, že prostě hore. Jdeš takto jo. Hore. Tam jsou určitě další suroviny. Dobrý, Cripple už má high elfku, tak je to skvělý. Čená, no, teraz už upně tanka, aspoň jedného a může jít trochu dopíjat do ekonomiky. Další železo. No, mě už tady podvále. Tyhle, další subdolak a železo. Není tady nic za tím, co bych chtěl. To je pal. Co to je? Vyva, jo, to je na... Jasný. Dobrý, tak. O, teraz nevím, že to dám. We require more Vespin gas. Mutation complete. Tak uvidíme, jestli už se žede nahoru. No, zatím ne. A škoda tam, aby se šikl. To jsem ti něco vyžral? Ne, ne, ne. Já nemám vyžral. Doufám, že tam došáhnu já i ty, jenom došáhnu tam jenom ty. Takže nic. Jo, dobře. Vidím, že mají, že taky ale bude dost těžký. Ten film vidí problém asi. Jo, no to je takhle i směrem nahoru, jo? Aha. No, jo. A například my musíme prejsť toto, čiže musíme to presně postavit, jinak... Ale ty už tam nemusíš, že už tam ten fialovej tam může. Jakože ty tam nemusíš, ale například já... Můžem ještě. Prostě ty, co jsou jakoby vlevo, tak mají trošku... výhodu se dostat klíp k surovinám, než ty, co jsou... jakoby víc u toho prostředka. Uh-huh.
Na nich je ten income jakoby víc svázaný, si myslím, na těchto těch. Podcenil jsem to. Já taky. Jo, hajtel a pleste však v pohodě. Ona teda ta výška je docela těžká. Je, sorry, teď jsem tě ho zdrilnul, tak si zdrilni ten druhý. Já ti trochu pomůžu, tak si to dodrilni. Už nemám drill, už nemám drill. Aha. Nedá se nic dělat. O, čo jde další kolo? Alpina Roach. Takže když vylepším ty kurzy, které budou hodně dobrý, nebo se to nevyplatí? Ano, ano. Aha, ty si postavil další dvě, stačí len upnout a ten by byl aj lepší, než ty dvě postavit, ale nevadí už. Ok, jenom aspoň se jistají, zatím udělám trošku víc. Nemusíš už víc, lebo to je, dost, to je víc než potřeba. Aha, nestihl jsem postavit. Už ani kurzy to nemusíš stavit. Já bych to mi tam vyduloval. Co se tam jako hraje na těch StarCraftech? Tetris. Chlapci, odkdy hráme Tetris, prosím vás? V té době jsme to zapli. Tak všetky moje... Už chápem, proč prohrávám, lebo to je moje rady, lebo hráme Tetris. Nechápu, proč mi dáváš rady na jinou hru, když hrám Tetris, vole. Přesně. Tak. Tohle udělat nemůžu prostě pořád. A to je špatně. Mutation complete. Je tam už? Není tam, to stíhám. Jdeš, ty tam, jdeš, stíháš to? Asi stíhám, uvidím. O, oh, ping hydralisk. To by mělo být. Tadyhle můžeme právě šajonout, tadyhle. Co je za další Robofestor? Na to nebudu posílat nic. Vodka in ice, OK. To je nová plavňa ruská léčebná metoda. Já tak koukám, že můžu posílat ještě, to jsem ještě nezačal, to bych asi měl, co? Nemusíš, akože. Nemusím? Keď máš surky na výše a nepotřebuješ, tak může. Máš na výše? No tak mám tu nějaký surky, který na nic nepotřebuju, na jednotky, takže. Počkej, nemusíš posílat, ty miny se za ty surky dají ještě a pohled, že budu těžit víc. To jsem to chtěl říct. Ale tím mi to stalo vždycky jenom jakoby goldy, nebo ty. Tam na boku jsou. Na pravo to je, tam máš ukázáno. No na RT. Jo. Ty vole, já to možná nedám. To já mám taky docela problém, jak je to možný? No tak ty, my dva máme len high temp plánova. Tak jsem to nedal. Oh shit. Dej to, hlavně to dej. Hlavně to dej do píči. My budeme mít 4. My máme 4 oši nedorubaný dementy. Ale tak low HP. Tak low HP. Já všichni mají minimum. Ty vole, doufám, že nás to nerozrube. Rychle upgrade damage. Když tak, jestli máte prachy, upgradeujte damage na těch, na sentrinách, jo? Ne, nemám. Jednoho pokusím. Já můžu upgradenout jednou životy a shield, jo? Když tak. Žádný turbo nedávejte. Tyhle ten byl nějaký moc festovej, ne? Ty vždycky bych to dál, normálně. Tak jsem tady už jen... Ne, lebo to byli, oni mal, každý jeden mal asi 500 HP. A oni to nedali dokonce. Možná, že dokonce hůř než my. Oni mali ještě víc HP. Tak spojení jsme sami na to. Jo, to jo. Pod 500 HP.
To je pravda. To je 116 many, ty vole, musím rychlej srčnou konžužra. Krasuješ tam. Jsi tam ten střed zabal úplně v pohodě, koukám. A jo, vlastně abych mě ještě researchovat jednotky. Aha, aha, 2 miliony u mě. Mám jedno. Tak to si uvidím. Ježiš, to trošku bere, ne? Čo tebe poslal? Za teba poslal miliony. Aj ty to dáš. Já nie, lebo on. Dá se 1 miliony. Ty vole, no. Miličko je nepříjemný. Já ho tam měl taky. Akože dal som obidve milu, ja sa stavím tríklad, čož nie je to. Tu rupu tu potrebujú, ale teď som do ní investovať nechtiel, no dobrý, tak nic. Hlavne, když mi to nesebere týpek ze zhora. To je milé, nejak to nedávam. No, tak akože poslali dosť o dobe. Tam byl... Akože waveku by sme dali, bez toho by sme poslali. No, poslali. Neustáno. Im prošlo výskoukám. Až taký zlý nie sme, podľa mňa. Taky bych tak nejak řekl. Ty krabice, jak jsou pomalý. No to jsou vyvolanci. Vyvolanci, jo, aha. Oni se teďka vyvolají a už koukej. Ty jo, oni mají problém, jak trošku. Akože ta věka je hlavně otrávna pod krabíkou. Měl jsem tváře, takže mi to vyplošilo. No, mají to horší jen tak. Nevím, jestli šetří prachy na upgrade. Ale... No, oni toho ještě upgrade. Oni to ještě ke konci upli, no, takže... Mně se tak nevídou goldy. Ne, krystal. Takže já jsem udělal Snow Queenku ještě teda, aby toho nebylo málo. Hele, máš krystaly, tak si udělej pak ještě Snow Queenku, jestli už máš subdulák, Emile. Mám. Půjdeš na ty konžužry. Nevím, že si... Asi to bys měl. To by ti měl tanka, bys tam udělal toho Risera a pak dozadu toho Magicka. No, jakože když získám střed, tak mám určitě na konžužru a dokonce na Rexer. Tak na končučiři máš i se 4 manama, když je vylepšíš. Tak ano, mám. Sice to není úplně super ultra giga, ale aspoň něco to je. A jaké jednotky bych si měl vyzkoumat? Mám tu nějaký beholdry, mariňáky? No ano, ale to vždycky záleží podle suroviny. A ty máš 2 many. Mám docela hodně many. Máš 3 many a krystaly, tak asi Snow Queenky půjde, ne? Nic jiného tam asi nebude. No. Tohle co mám vylepšit? No, to je ani všechno svědčí, je to vylehké. Potom ještě toho Crusadera můžeš ještě vylepšit na Paladina a to je už jakože tvoje nejlepší tam. Ten s tím pohodě i vystačíš. No, to s tím vystačíš celou hru, jakože. To, ten vydrží celou hru. Tak už je jednotkou ještě jednou? Ten upnutý Crusader, ten, ktorý bol rúžový, tak mu ešte raz upneš, tak bude z neho paladin. Uh-huh. A ten je už... Toto je proste bílíčko. Na maximu. Aj, mne to prošlo. To chtiel byť sám? Hraje to Minds and Magic, syn chře. No jo, hraje Minds and Magic. Čau. Čau. Kdyby se náhodou dělal, proč mám tak shit mic, tak to je proto, že hlídám rodičům kočku a mám s sebou jenom noťas, jo? Jo, jasný. Takže jestli zním divně, tak to je kvůli tomu. Za mě okej. Pozdravuj kočku. Takže ty ani nemůžeš hrát v podstatě. Hrát můžu. Jo. Hrát může, ale... Hele, tak sataniku Starcraft bys pak dál ještě? Můžu klidně. Takže já teďkon po tady té hře půjdu tak se najíst a pak...
třeba za půl hodinky, za tři čtvrtě bych třeba pak přišel. Ale to je dobrý, já jsem tenhle notebook půl roku nezapnul a teďka updateuju všechno, co na tom mám, takže máš čas. No tak to je ale skvělý, absolutně. O, když jsem našel pár tvých diváků, co mě pozvali do LOLka, to byla taky sranda. Jo. No. A nemůžu říct, že to se nebavil. Jo, jak jsem nakládal, jo? No, tak díky ním jsem hrál proti úplným dementům, takže měli menší levely všichni. Jo, takhle. Nebo většina z nich. Tak jsem hrál proti takovým debílkům, že jsem se hrozně dobře bavil. Tak aspoň tě se zbavil. Takže ten paladin docela silnej, tyjo. Ten patří Mason Magic, já to věděl. Ten je ten stick nejlepší, čo mají. Hrajeme Mason Magic. Nemůžete hrát nějaký dobrý mapy na tom StarCraftu? Tebe nebaví Mason Magic? Ne. Je to jako legionko? Je to v podstatě horší squadron, synchře. Hele, Satariku, tebe nebaví, protože ti moc nejde, že jo? Ne, já to nemám rád, protože pokaždý, když to hraju, tak buď to dostanu všechny suroviny na jedno a nevím, co mám dělat, anebo nedostanu nic a nemůžu nic dělat. Prostě ale vždycky jde něco dělat. Když to jsou největší šity. Tak když dostanu jednu manu, jeden subdolak a jedno železo, co s tím mám dělat? No tak musíš jít dopředu třeba a zkoušet to dál. No to nemůžu, tam už je synchr. To není pravda. To je lož, že si to nemůže být pravda, ale tohle. Promiň si, to já musel. To byl prostě moc dobrý vtip. Aha. Jde to být všichni, no? No to nás doufám, že se mi podařil. Ale dobrý, StarCraft už mám update light, tak dobrý. Tyjo, to je rychlost. Byl update? Ne, jenom mám se Sataniko updateovat. To a jo, vlastně. Tak jakože kdyby byl update, tak jsme to asi neboli. Já mám si udělat ještě jednu HL-ku dozadu. Koliko máš jich? Koliko jich máš? Jednu. No tak postav si ještě jednu alebo dvě a potom... No, postav si jednu L-ku a potom choď už... choď si vyskúmať toho High Templara a potom budeš mať Snow Knigo a to si vyskúmaj a to budeš... Ustoj High Templaru, jo? A nedokonuj. L-ku vždycky ze zadu. Jo, elfy vždycky zezadu, protože elfové jsou gay. Tak se, dobré vědět, Satane, aspoň... MC Satanika je jeho homofobní vtipy. To není homofobné, prosím. Člověk, co odehrál tolik hodin D&D, musí vědět, jestli jsou elfové gay nebo ne. Na tohle bych neměl říkat, protože jsem hrál mapu Run Gay Run, vole. Oh, tak to si pamětajte. No jo. Tak oni ty nahoře mají docela problémy. Mají. Ano, ale jeden to problémy. A na to, že týpek má LOčko 1913. Ale on jde eko. On jde eko a má 40 goldů, jo. No tak to je nic moc, ale. Tak možná to je 200. On má 63 surovin a já mám 85. Je víc. Já už tady jedu končit. Tak ten, to je tak ten, to je z toho YouTube ten ciká, ne? Ten 9. Ano, 9. 9. A teraz, David, mi povedz, koľko je 2 plus 2. 9. Ty jsi řekl pěkně starý. Musím se tam měl, když jsem byl někde v 6. třídě, ty vole. 9. 9. No Slovák a ještě k tomu cigán, no, kdo, co potom chceš, no. No to nedám, zase mi je uli. Ale High Templáři jsou na dálku? Jo. Ajaj, ty jsi to nedal. High Templáři nestalo, a to jsou klidy. High Templáři už jsou zastrali jenom týden, povídané. Ne, já tě chci drillnout, kam jdeš? Je to mám. Hele, ty jo, vy jste to dali, hoši. No tak to je skvělý. Však jakože jeden z nich má... jsou úplně easy. Tak jo, peníze navíc, super. Jsem rád, hoši, že to takhle dáváte skvěle. A
Takže tak si sem běž potom nahoru to zabat, máš tam manu a ropu, to není tak špatné. Ničíte jim všechny kundy. To je tak správně. Všechny pusy. To, co to znamená pasy? Angličtině. No. To je koťátko. Ha! Gotcha. Tak. Si zvolím můj černý avatar. Dobře, či mám prvé končuče? Konjuřa prodát. Proč bys to dělal? Až 60%. Nebo oni jim snížili nějaký, tím konjuřům trochu dymy? Ne, nesnížili. Mně se líbí, jak Synchra si před čtvrt hodinou vydal video z Minds & Magic a už hraje Minds & Magic znova. No, tak musí mít něco na skladě. A to je dobrý, ne? To je pravda, musíš mít něco na skladu. Však to je jako, když jdeš do obchodu a hovoríš, že nič, už to nemají. A to je poslední kus a je to prodražené, jako a v skutečnosti je tam ještě jejich celý karton. Já bych za Minds & Magic teda neplatil. Já bych neplatil za žádnou arkádu na StarCraftu, ale... Za Minds & Magic, jo. To mi připomíná Vajtak, keď už o tom hovoríme. Se dívím, že to není Carter, když hraješ Minds & Magic. Já jsem mu psal Isida, ale Carter ten nehraje, já jsem mu napsal Isida, on napsal akorát čus OK a od té doby mi nenapsal. Když jsem s ním chtěl naposledy hrát, tak mi napsal, že kecá s Vajtem a že nemá čas, tak to spíš vypadá, jak kdyby měli s Vajtem nějakou bujnou debatu. Proto jsem mu nehrál. No. V pátek, jestli budeš hrát, tak to tady bude celá parta, protože budeme chlaftat. Ano, budeme chlaftat. Dobře, volně přeloženo, bude tu na návštěvě abstinent a diabetik, takže budu chlastat já. Jo, ale bude tu víc lidí. To je, vy si budete dávat takhle do nosu, jo, jste dobit. No, tak venku je grill, tak proč ne? No tak to je skvělý. Aha. Co to slyší, ucho moje bolavé, protože tohle čas mě ničí prdel, teda uši. Čo? A ne, někdo se připojil a rozdrtilo mě to ucho. Jaký evil. Jo? No určitě dlouho. Co to bylo? To bylo, u koho to bylo, prosím vás, to dítě je v pořádku? Nebo v bezpečí? To máš nějaký. To furt mi chybí prachy. Kolikátý je level? Phoenix, jo, do píči. Já ještě nemám aplího tohohle. To není dobré. Dobře, ještě stihnu aktualizovat lížu Credence. Tohle nevím, jestli dám. Volná pohodička. Kde je moje lížu Credence? Tady je lížu Credence. Vítejme, jestli tu rovnou přijít celý server, to je třeba. Tutoriál. Umři! Tak teď jsem to dal, hoši, konečně. Ale vy to všichni dáváte. To je nefér. A já jsem tak skvěle vepředu, mám tolik surovin, 131 na nejvíc ze hry a nedávám to, jo. Samozřejmě, ty máš plně i s krabíkou, prosím tě. Synchr je zase plantážník. Proč Synchr vždycky hraje černý, ty vole? Ty krypte. Ale budeme potřebovat trochu inkamu, takže tohle. Děkučko, můžeš mi říct, jak tohle dělá? Jakože myslíš, že... Kočka ti líže kulky. Tak jsem ho měl. Co jsi řekl, abych možná tomu věřil podle těch zvuků? Salam aleikum, brothers. Ještě nech pověš, že je to robotnici. Ty vole, co to je za roboty? Ty byly hodně nepříjemný, co? Tak jsou skvělé.
A nepotřebuješ už nějaký ty jednotky. No, no tak jako, ty snowkinky by si už pohodněš, lebo... Vy, tak... Okazá, nahoře mají asi nějaký problém. Ale vás to na to vůbec nedává. To slovo naša len tak dává. Tak. Kočka mě imituje, ať dá pokoj. Tak aspoň... Co asi tvoje kůky? Asi těžko. Ta mačka ho ochrání před hitmana, aby ten hitman byl... To docela jim dost prošlo. Ne, ale ta kočka sedí úplně stejně retardovaně jako já a mně se to nelíbí. A co znamená slovo retardovaně? Sedíč. Já myslím, že to bude asi konec Mains & Magicu. Pokud to mají aplý. No měli by upovat. Měli by upovat uši a dávat turbo. To dajú. To dajú. No, z těch HPčka ještě upovat. Jo, daj to, ale nevím si. No, yes. Dajú to určitě. Ale jak do příště? Já to mám update Illusion Credence, pak už jenom Minecraft a mám všechno, co potřebuju, ty vole, ten týden tady. Všechno, co potřebuješ životu. No, lízat Credence, Starcraft a Minecraft. Ty vole, poprvé jsem za post Starcrafty, už jsem nějaký najetej Marina. A ty kvíny dozadu? Dobře, no, když mám takový pocit, že tenhle noťas nezvládne mít zapnutý lolko klient a cokoliv jinýho zároveň, protože lolko klient. Co proti němu máš? Nefunguje. Všechny programáty. Chceš se lidi zabavit. Vždyť to je super. Vězděle no. Zkušeností. No. Je to, počkej, to no. Počkej, až vyjde ten, ty vole, novej čempion, to teprve bude 200 let, ty vole. Tak už vyšli, dva. Víte, já jsou verze 2.0. No. To jsem ještě nepotkal, ještě. Tak jistě je na PBčku, takže ještě naštěstí není ve hře, třeba se ještě rozhodnou, že je to špatný nápad mít dva stejný čempiony ve hře. Mhm, vždycky, když jsi hrál Yasuo, no, tak no. Jsi měl problém, když jsi měl proti sobě Zeda a teďka máš Zeda a Yasuo v jednom. Nie, no. Na jednom sa zhodneme. Vždycky keď vyjde nejaký champ, bude akože pred novým updateom je strašne overpower a nedá sa zhodnúť. To stejne budú banovať, aby to nehráli ty kidi, vole, v mém týmu. Tak sú, ale problém tam o nových champoch. Třeba Felios. Týmo. Týmo je v pohodě, tyhle, tam koupí... No, vždycky, když jsem pojel mluvit streamer na YouTube, když jsi zdarma a kantruješ celý týmu v kit, tak dobře, no. No, tak to jde o to, že pojď, máš za týma. Prosím tě, já na něm mám jenom 100 000 pointů, jo, takže shut up. Ale jen prosím tě, že? Jenom, ano. Na druhou stranu na Hitler Singedovi mám 100 000 taky, takže asi je tak, no. Na Hitler? No? Chodíš kolem a plinuješ lidi. Chodíš kolem a plinuješ lidi, ještě říkej, že to není Hitler, ty vole. No, jakože máš pojadnost, takže to je ano. Ani tomu mě to bylo. Ale tak je to nejlepší čempion ve hře, protože i v rankedu s tím mám 70% výhody. Týmo je strašně, Týmo má mobilitu a... A nějak mu toho hodně prošlo. Týmo má mobilitu, plavství a kali. Ale ty máš tolik konjužurů, že se s tím popereš, koukám. Ale Saurone, jak je možný, že máš jenom jednu hru a tak dobře to hraješ? Máš, či to... Nehválo jak dlouho. On je totiž hacker, on umí hákovat. Já tam jen, že? On je nevinný, prosím. Já jsem to hlával dříve. A týpek už má sami doly, už to chápu. Určitě má cheaty, vole. Jo. Máme to. Možná je a půl, takže... Cheaty. To je jednodušší vysvětlení. Hux. Hodně lidí.
Žádné minerály. Nic no. Ale ten prestiž tý moskyn je můj a nikdo mě ho nevezme. A nikdo tě ani nechce vzít. No, už mám ale přes půlku na farmeno na něj. Ty vole, 49 minut, jo. No, tak koupil jsem si ten pás, že jo? No, a teďka main sandwich je velmi dlouhej, ono to utíká, viď? No. Mhm. To je mana a ropa, když chceš. A ty ropu je došáhnete. Že by konečil level, který bych dal na poprvý? Už máš tam klinky. Tak kočka myslím, že dala muffin. Ha, zajímavé. Je ale mlsná potvora. Jedna se nestačí, by řekl. Může mi někdo vysvětlit, Může mi někdo vysvětlit, proč mě kočka sežrala čokoládový muffin? Může mi to prosím někdo vysvětlit, kočko? Zdravím. Ona tě se snaží kopírovat. No, evidentně. Jste ve hře? Jsme ve hře, jsme ve hře. Oni jsou, já je tady otravuju. Jsme ve hře asi 4, ale jich tu dohromady tak 20 lidí. Sauron, jedině čo se obávám, buď... Jakože krabáci jsou dobrý tank, myslím, že na bodu. Nebo já vím, že musím to dobře. Čo budeš stavat za tankom? Já nějaký mám, takže... Mám tři... Tak máš 4 masa, máš 4 masa, máš 4 můžeš. 2, jo, 4. Můžu dát další s váma, hoši? Nebo máte funkce? Dokonce 5 se mi zdá. To nemám, to nahoře nemám, že mi to vyžívalo asi tak o vteřinu. Ne, že ti nehodosíš, že nemám asi na to ani reč. To maso začnu pomaličku chovat. To já nejsem na tom úplně až tak dobře, jak jsem si představoval. Jako má nebudu mít 200, ale nebudu mít prachy, to je prostě na hovno. Ve dva konžůry je to nějak málo, ne? No právě, jako já mám třeba 200 many, já teď mám jakoby 112 many za kolo, ale chybí mi prachy. No, jdu spáchat tu vraždu, už jsem měl úplně čokoládový muffiny a pivo, jdu si dát jogurt. Jo. Písnou chvínek musíš udělat mnohem víc. Já se tím začal trošku později, no. Nevadí. No, ty vlastně musíš mít buď nějakou tu jinou vacu, tu za to máš hodně odehlaný, nebo dobrý výčky jedno. Ale na to, že to hrál poprvý, tak to bylo dobrý. Ano, ale asi to můj bude lívovat, alebo... Ale v tím co nemám peníze. My ho potáhneme. No dobré, ale otázky, či ta draka. On draka není tak těžký boss, ne, myslím. Není, ale on nemá na to. A otázka, že koukou, aký tam budeš moc. A že si zostanu nějaké. Když nemáš tanko, tak na draka nemá zmysel jít bez tanko. Bo on ti to vie zničit to zrýchlo. On má velký pošňák. Na Sanido nepotřebuješ tanko, bo on ti dává taký stan, že pohneš. Budu asi anděli budu asi dělat. Myslíš no kinky? No. Počkej anděl, já to myslíš. Ale to musíš kombinovat. Choď radši Dexaro, ty jsou velmi lepší. No jeden anděl se tam vyplatí, on dělá nějaký štíp. Akože jeden ano, ale... Asi ne. Autizmy ovlivní moje okolí. No to fakt funguje. Máte volno na další hru, nebo jste full? Tak otázka, když to půjdeme, jestli jde se na papír, ne? Já pak půjdu papír. No a zatím, já při nejhorším ještě vylepšuju věšku, jo? Já mám totiž bonus, dostal jsem bonus 40 damage navíc. Takže kdyby náhodou jim prošly nějaký jednotky, tak aby aspoň byla remíza, tak budu upovat i věšku. No, problém je v tom, že když pejde sany to... No, počkej, oni ho dokážu ustřílet. Ne, problém je v tom, že sany to dává instant.
No nedává instakilovat. No nesmí projít, nesmí stihnout projít, že jo, proto budu mít slow, ještě do toho a kde si co si. Střelí, ale potom. Ne, kočko, to už to nedostaneš, to je moje. No to se nesmí stát, aby vystřelil, že jo, to je jasný. Ale mě ta kočka hovoří, že to je naše. Nenažraná věc, chlupatá. Není chlupatá. A ty ji máš rád. No jasně, že tu kočku mám rád, ale to je můj tom, ta žádnej nedostane. Ale dostane. Leda piču, už dostala muffin. Ale ona chce víc. To nestačí. Takže jí ať čokoládu a pak sněsí ty. To nestačí. No vlastně, teď můžu sníst čokoládovou kočku, to je dobrý plán. To by byl flex aspoň, ty vole. A neušidíš se sám. Že jo kočko, do toho vypůjdeš. Ještě to navíc. Akože Saurone, keď sa pozrieš, že tie Snowquake elfky dajú im buff, akože, tak oni by sa akože nemali roztopiť s tým buffom? Ja neviem. To vypadni. Ne. Ne, to sú moje trus. Pane. Tak, dáme panové, ty tady MC Satanik předvádí, jak nekrmit kočku. Nenažraná chujovina. Ono není nenažratá, ty si ho jej nedal najesť na týždňa. Jo, já jí nedal najít? Ano, ty si jej nedal. No to je pravda, protože jako jsem jel z Brna až do východních Čech, takže nějakou dobu to trvalo, jo? No tak vidíš. My hrajeme StarCrafty, nebo si dopuštíme tutoriál k nakrmit kočku, vole? Tutoriál k nakrmit kočku? To je sežrátana do trouby, vole. Ne, nutně v tomto pořadí. Ten Satanik je trošku hardcore. Trošičku, prosím. Maso jako maso. Maso. Já nevím, čokoládový. Takže to volíme my Vietnamci, ale dobře. To ženy trošku nešli. Buďme rádi, že nám zatím neříká, jak zbalit ženský. To bych taky mohla. Akože to by som aspoň lepší, jako jíst na sleko. Ale takový tutoriál můžu udělat taky, jestli chcete. Akože na sleko. Tak akože já nejsem slepý zatím. A dáme u něj novou sérii Satanovy tutoriály. Wow. Ty vole. Čiže ale to by jeden z nás šel do vězení. Satan to má pravdu. Takhle, já bych šel do vězení a synchru v kanál z YouTube. Já nechcem vidět Satan do basement, jakože, čo tam má. Cože, nechceš vidět? Satan si vybral špatnou práci, Satan měl být, vole, YouTuber, vole, pořádnej. On má být Gogo tadečního. Tak vzhledem k tomu, že už jsem přes rok nic nevydal na mém kanále, tak, to ne, ty jsi měl jako svoji osobnost, víš, jako rozvíjet. Tak, ne, no, ne herní videa. Ale to by nedopadlo dobře. Fortune už existuje, tohle dělat nemusím. Skončil by na ulici. Ale je pravda, že jeho kanál by asi rychle smazali. Co tam by měl dělat rodinného poradce? Rodinného poradce. Zlobí vás vaše dítě? Tak ho pošlete do koncentračního tábora. No. No naučí se, jak se koncentrovat, ne, ty vole? No ve vzduchu. V podobě kouře. No. V koncentračních táborech se koncentrovali hlavně Židé polského původu. MC Sataniku. Ano? Toto sem nepatří, opravdu. Ale prosím tě, nebudeme zlutí to. Ale to je lekce historie. Čekáno. To já vím, ale... Ani nezpojte kanál. Takže mám bys... Můžeš to povídat, ale ne teď. Nešlo tam dělat tutoriál, jestli tam dostat, ne? Satane, čiže mohl bys mě doučovat... Nevím. Jestli chcete vědět víc o tomto období, přečtěte si ten deník Anny Frankový. Tam je všechno. Odplynování k masturbaci, všechno, na to čest. Já si radši pozriem Schindlerovu. Hele hoši, Fizit Livnul, to je ten nejhorší z nich, tak... To je u nich tento. Asi ho donutili, asi ho donutili, podle mě. Jako nevím, jestli dají jenom ty sami dole, to potáhají. No, akože, problém je v tom, že aké tanky ještě budu mít. No tady to bysme... Lovo, keď vidíš, tak sa nedal vôbec nemá žiaden. Čiže to... Bude...
kupku dostřelit. To bude, hoši, to zvládnem. Já se tady nechcem vědět podrobnosti. Protože já už budu mít za chvíli na maximum tu. Já mám úplně všechno. Ta bude střílet, vole, jak meteorit. Kdybyste vylepšili pak taky trošku. Upgrade štíte. Tak jakože já se budem asi badlen o maximálně. Hele, když já mám jinou tu... Čo? Jak se jmenuje? No. Že ty máš vyšší, jo? No, ne, lebo ty máš ty achievementy. On má ty achievementy. Je takhle. No. Já už jsem si říkal, že jsem něčem výjimečný a ono takhle. Za achievementy dostáváš tyto rafinerky, kterou jinak. Jo. Já jsem rafinovaný. Proč u nás je enema, který si šel až po jedno železo? Doslova ich... Bacho, on ti ukradl jedno železo. To mi nevadí. Počkej, to je nepřítel. Ano, to je můj přítel. To je nějaký vadnej, ne? Co tady dělá? Co to je za týpka? Kraft, jo. To je ten oproti tebe. Ty vole, to musí... Konečně musí... mám updateované lížu Credence, tak to můžu vypnout. Ten byl asi hodně divný, trošku mi přijde. On ten pocit možná proto to nedává, že to je kolik, to je tak... Ne, minimálně. Kolik lidí to tu je do píči. No, příští kolo na ně posílejte, co můžete. Jo, už příští kolo. Teraz můžete poslat, čo chcete. Hoši, na mě jde sraní. No tak to je špatný. Tak běž na hajit. A co ty bude hlavně? Dobrý, mám tu kýbl. Mám. No a čiže krypl může buď zostať, alebo lehnout a zvýši nám díky tomu šance na výhru. To by mohl krypl lívnout, no. Asi jo. Kolik to má kol ten Might and Magic? Už jsme... No, že je 50 minut. Hele, kriple, teď bys to mohl klidně lívnout. Satane, ty tady seš politicky nekorektní, also sinker. Kriple! Ale on se tak volá! Ale já se jmenuju tak na hře, ty debile. No já se taky jmenuju Nikrpadlo na Minecraftu, jo, on ale... Se tak on se tak aj volá, aj tak je mentálně doslova. Tak hoši, teď jste mu to nandali, ale... Wow. Teď jste mu to ale jako nandali. Ach jo. Tak víš co, zní to je prostě. Já se taky jmenuju Homo Retard na lolku na vestu, jo? Ale co? No. Ano, nic. Jestli se překvapuje, že mě ten určitě ještě Rito nezabanovalo. Takže to mám teda lívnout, jo? Určitě. Budeme ti vděční, tak. Hoši, napište mi někdo vaše jméno na StarCraft, teď se vás přidám. Hitler, 1488. Teď to není dost krý. Ojoj. Rychle tu abilitku. Ale poslal jsem ti to Amela, jo? No tak, jakože, máme nějakých tanků? Ne. Což, jenom konjuzili, jo? No tak to je hodně. Já jsem měl tanky ve středověku. Jakože, pám, já bych zavrhl na symetrii, lebo tam je ta benchy. Hoši, tohle bude hodně zajímavý. To benchyčko tam kazí. Ohohohohoho. To kazíš. No, ale podívej, ještě, já tanky nepotřebuji. Ale ještě stále to může být remíza. Může no. Tak
takhle tam vítězné. No, ale je hodně aplý. Ne, on co dobu vyplej mikrofon, to je úžasný. Život je krásný, že? No. Ty, oni to mají aplý. Ano, ale mě dávají. Co? Juchy! A tak teď jsem byl velmi, velmi milé překvapen vítězstvím. Po těch třech prohrách, co když jsem hrál sám. Kluci se předvedli, hoši normálně ukázali, jak se správně hraje Mets & Magic. Ty jo, teď jste se předvedli, hoši, teď jste mi udělali radost. Každopádně... A jak to najednou jde, ty vole? Každopádně se mějte, uvidíme se dalšího Mets & Magicu. Kluci se předvedli ve velkém stylu.